Čaute lidi, já jsem Vojta a jsem zase tady a vítám vás u Orborousu. Je to jako Nebulous, už jsem to točil a uvidíte, co to je. Jmenuji se LP Gamer a dívejte se, co to je. To jsou takové žížaly, vypadá to jako Slichorio, ale není. A je to stejné, když narazíte do toho, tak se rozpolíte. A už mám úroveň 17. Takže už to bude. Ne, nebude. Ještě ne. A teď jsem to rozpůlil. Hej, co děláš? Byl jsem tak velký. Ten debil. Si dělá srandu. No, když jste tak malí, tak můžete tam ty takové ty malé, třeba jako toho třeba, ale když chcete, abyste narazili do velkých, tak to nejde, to musíte být velký. Teraz musíte být velcí, abyste ho porazili. Kámo, to je dávka. Ty vodu. Sakra! Si děláte srandu? Vážně. Jsou tu dva na mě, ale... Aha, oni jsou se mnou. Tahle není se mnou. Sakra. Ale objevil jsem se u zvětšováku. A laguje se to někdy. A sakra. Jsme první, juhu. Náš tým. Červený tým. Si dělá srandu. On mě obtočí a já...
Jo, to je ten debil. Tak a teďkom, no jsme skoro první, máme 3000 něco. Jo, 3300. Jo, yes. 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 Když ho narazíte tam, kde je větší, tak ho můžete narazit čumáčkem. Naproti. Můžete ho sníst. Ty vado, já jsem 2 na 1. Jenom kvůli mně. Jsem tak velký. Si dáte srandu. Si dáte srandu. Taky velký jsem byl. Oni mě... To jako ne, to se nedá, to se nedá. Puk. Puk. To je do krpel. Ještě do mě narazí. Bych je tady chtěl požrat, ale nevím jak. To jde. Tak já bych to tady radši ukončil. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář. A já se u dalšího, myslím, že dílu loučím. A čau.